bych vás všechny přivítala u příležitosti předávání cen starosty města Sezimova Ústí Stříbrný klíček. Ceny jsou určeny pro 10 nejlepších žáků, kteří navštěvují základní školy v Sezimově Ústí. Na úvod bych vám ráda představila starostu města, pana magistra inženýra Martina Veleža. Dále vám představuji zástupce z jednotlivých škol, paní magistru Hannu Hojsákovou, ředitelku základní školy 9. května, zástupce ředitele této školy, pana magistra Petra Peroutku, ze základní školy 9. května tady máme zástupce ředitele školy, pana magistra Petra Švejdu, ze základní školy Švehlova v Sezimově Ústí 1 paní magistru Jiřinu Havelkovou. Dnešní malou slavnost zahájíme krátkým kulturním programem, který pro vás připravilo trio Nokturňáčku pod vedením paní Armely Hlubinkové. Jsou to Magdalena Šlechtová, Kateřina Mandíková a Tereza Hemerová. Prosím. Milé žákyně, milí žáci, vážení rodiče, milí hosté. Jménem svým, jménem vedení města Sezimovo Ústí si vás dovoluji přivítat v budově městského úřadu u příležitosti předání ceny starosty města Stříbrný klíček. Je mi ctí
že se mohu setkat s vámi, nejlepšími žáky našich základních škol, s těmi, kteří nejen díky svým výsledkům ve škole, ale i úspěchům zájmové činnosti či sportu převyšují své vrstevníky, s těmi, kteří pomáhají vyvracet ta neustále omílaná tvrzení o současné mládeži, která nic nedělá, neučí se a stále jen sedí u počítače. Vaše píle a úsilí si proto zaslouží poděkování a uznání. Poděkování patří i vám, vážení rodiče, za rodinné prostředí, které dětem vytváříte, za to, že se ve výchově svých dětí nespokojujete s šedým průměrem, ale pomáháte jim a vychováváte je k tomu, aby byli lepšími, vzdělanějšími, aktivnějšími. Poděkování a uznání si samozřejmě zaslouží i učitelé, kteří na sebe vzali ten dlouhý a těžký úkol předávat dětem znalosti a zkušenosti, učit je. Kdysi jeden moudrý klasik řekl, že vzdělání má hořké kořeny, ale sladké ovoce. Věřím, milé žákyně a žáci, že cena stříbrný klíček, kterou za chvíli obdržíte, vám ty kořeny už nyní trochu osladí. Všem vám děkuji a přeji hodně dalších úspěchů. A nyní nastává okamžik, kvůli kterému jsme se tu vlastně všichni sešli. Předání cen nejlepším žákům základních škol ze Sezimova Ústí. Vaši učitelé vás určitě za ta léta výborně poznali a hodnotili hlavně reprezentaci školy a města ve školních i mimoškolních aktivitách a výborný prospěch. Já vás teď vždycky budu jmenovat, pozvu vás sem, jednotlivě si sem vstoupejte a až přečtu hodnocení, tak vám pan starosta předá cenu. Ano? Takže ceny od pana starosty pro školní rok 2011 až 2012 obdrží tito žáci. V kategorii žáků prvních až pátých tříd získali cenu ze základní školy 9. května 489 Kateřina Tůmová. Prosím, mě. Teď krátké hodnocení je žáků 4. třídy. Že je Káťa prima holka, to ví celá naše třída. Nebojí se žádného sportu, jako je například gymnastika a atletika. Umí zavrtět zadečkem při břišních tancích a s hůlkou si jako mažoretka také rozumí. Ve škole má samé jedničky a patří mezi matematicky nadané žáky. Kamarádkám vždycky ráda poradí a pomůže. Mezi její největší úspěchy nyní patří to, že se umístila s týmem TKR, to je taneční klub Roztleskávaček Tábor, na 3. místě na mistrovství České republiky v cheerleadingu. Prosím o předání ceny. Kousíček takhle, aby vás pan fotograf mohl vyfotit. Výborně. Tak, první a pak už to bude můždět. Tak, a zůstaneme tu všichni. Ondřej Rychlý, žák 4. Já vám jenom přečtu, že Ondra patří mezi naše bystré a nadané čtvrťáky. Ve škole má samé jedničky, ale zajímá ho mnohem víc než jen povinná učební látka. Má rád například historii a vždycky se rád se spolužáky o nové poznatky podělí. Ondra je citlivý a dobrý kamarád, na kterého se ostatní přátelé mohou pokaždé spolehnout. Letos byl členem družstva, kterému o vlásek unikla účast na celorepublikovém finále soutěže mladých cyklistů. Milou útěchou mu však bylo, že Ondra se stal nejlepším jednotlivcem v kraji a vyhrál horské kolo. Tak a teď poprosím ze základní školy školní náměstí Michala Hemzu, žáka 5. B. Michale. Teď si poslechněte, jak ho zhodnotili ve škole. Ke škole přibíhá na poslední chvíli žák,
možnými pomůckami a knihami v podpaží. Míša působí trošku roztržitým dojmem, ale jeho znalosti o přírodě a vědě jsou vždy překvapující a vyčerpávající. Není divu, že se s velkými úspěchy účastnil olympiád v matematice i fyzice. Míša má ale hlavně široké srdce, otevřené všem spolužákům, kteří potřebují pomoc. Prosím. A Veronika Písačková, žákyně 5B. Na první pohled klidná a tichá dívka v sobě skrývá čertíka a velkého bojovníka. Veronika velmi dobře zvládá věnovat se sportu, zpěvu, houslím, mažoretkám i škole. Na otázku, zda se toho či onoho zúčastní, odpovídá, no tak jo. Což znamená, že přiveze medaily nebo umístění na prvních místech. Reprezentuje i město Sezimovo-Ústí při vítání občánků, při ceně Edvarda Beneše, setkání seniorů a jiných kulturních akcích. A ze základní školy Švehlova 111 Nikola Šilpochová, žákyně 5B. Nikolo vedle mě. Rychlost, síla, výkon, to jsou silné zbraně na pohled křehké dívky, spolužáky často oslovované Nička. Ve škole pečlivá, svědomitá, s výborným prospěchem, náruživá čtenářka, pro své bleskové výkony v matematice dětmi ze třídy někdy podezřívaná, že má v hlavě kalkulačku. Rytmus jejímu volnému času ale udává hlavně hudba a pohyb. Nikola zpívá ve školním sboru, letos se úspěšně zúčastnila pěvecké soutěže Jihočeský zvonek. V základní umělecké škole navštěvuje obor klávesy. Její asi největší vášní je tanec. Se svým tanečním partnerem se letos stali mistry Jihočeského kraje v latinských tancích. Několik dalších medailových pozic získali i v tancích standardních. Ani sport není Nikole cizí, lyžuje bruslí, zúčastňuje se i dětské atletické olympiády. Největší respekt si však získala, když se stala absolutní vítězkou třídního kola v páce. Je to pravda. Lucie Nováková, žákyně 5. třídy. Lucinko. Lucka je správná a milá slečna. Mezi spolužáky je oblíbená pro svoji kamarádskou a nekonfliktní povahu. Má smysl pro spravedlnost, je spolehlivá, zodpovědně přistupuje ke školním povinnostem, ochotně pomáhá spolužákům i učitelům. Po celou dobu školní docházky prospívá se samými jedničkami, zapojuje se do školních pěveckých, recitačních i pochvárních soutěží. Patří mezi hlavní organizátory třídních kulturních vystoupení. Mimo vyučování se věnuje mnoha volnočasovým aktivitám, je vášnivá čtenářka, zajímá se o přírodu. Je aktivní členkou školního pěveckého sboru. V základní umělecké škole se učí hrát na flétnu a na klavír. Lucka má ráda pohyb, navštěvuje sportovní kroužek, věnuje se pěší turistice i cykloturistice. A teď přijde kategorie žáků 6. až 9. tříd. Ze základní školy 9. května získává cenu Adam Hašpl z 8. třídy. Adam je správný kluk, který nikdy neskazí žádnou legraci a velmi rád různé žertíky vymýšlí. To pravda? Má velmi široký okruh koníčků a zálib. Hraje divadlo, sbírá mince, bankovky a známky a zajímá se o historii. V loňském roce obsadil 2. místo v krajské historické soutěži, letos získal čestné uznání z celostátní literárně historické soutěže v Praze. Pravidelně vystupuje na akcích školy pro veřejnost a účastní se i pěveckých či recitačních soutěží. Zkouší psát i své vlastní básničky. Velmi rád tráví čas se svým psem a věnuje se sportovní střelbě.
I když by to do něho málo kdo řekl, je reprezentantem České republiky v karate. Nedávno reprezentoval Českou republiku na mistrovství Evropy v Paříži. Anička Citneková. Ja. Anička je všestranně nadaná mladá slečna. Učení pro ní není problém a moc jiných známek než jedniček nedostává. Ještě nedávno závodně tancovala street dance, dále se věnuje aerobiku a hraje badminton. Své hudební vlohy rozvíjí hrou na klavír. Anička pravidelně reprezentuje školu v různých soutěžích, například v konverzační soutěži v anglickém jazyce či ve sportu, především v atletice. Pravidelně vystupuje na různých školních akcích pro veřejnost. Anička je vždy dobře naladěná, ochotná kdykoliv a komukoliv pomoci. Dokáže komunikovat a spolupracovat s každým a to je to nejcennější. Ze základní školy školní náměstí 628 Klára Matyšová, žákyně 9. třídy. Tady toho máme trochu víc. Přijdete-li do její třídy, na první pohled si ji nevšimnete, neboť na sebe neupozorňuje hlasitými projevy, ale jakmile položíte ve třídě nějakou otázku, zvedá se její ruka a vy víte, že uslyšíte správnou odpověď. Klára si nepotřebuje na nikoho hrát, je silnou osobností, opírající se o své bohaté znalosti, které se odráží i v jejich výsledcích, nebo na vysvědčení byste těžko hledali jinou známku než výbornou. Je vždy připravená, své školní povinnosti zvládá bez zaváhání. Někdy se ptám, kdy se vlastně stihne připravovat, jelikož její odpoledne vyplňují ještě další aktivity. Navštěvuje kroužek volejbalu, je členem redakční rady a také významným přispěvatelem školního časopisu Chlaďák. Zúčastnila se olympiád v českém a anglickém jazyce a v astronomii. Její jméno nechybí na soupiskách sportovních soutěží, je členkou skupiny starších mažoretek, s nimiž reprezentuje školu při různých společenských příležitostech. Má zájem o cizí jazyky a zúčastnila se projektu výměny žáků ve švýcarském Týrachem. Vyšší, hezká dívka s kudrnatými vlasy se nestratí ani v kolektivu své třídy, v němž je uznávanou oporou. Tak Lukáš Bočánek, žák 9. ročníku. Skromný, zvídavý chlapec hledá ve svém světě odpovědi na své otázky a to se projevuje jeho aktivitou v hodinách. Jeho běžné známky jsou výsledkem píle a pečlivé přípravy. Už od 6. třídy jde za svým snem pracovat v gastronomii a proto se nechal zapsat do kulinářského kroužku. Své jazykové schopnosti rozšířil účastí na projektu výměny pobyt žáků ve švýcarském Týrachem. Školu reprezentuje na různých sportovních soutěžích, navštěvuje volejbalový kroužek a sportu se věnuje i mimo školu, neboť hraje v softbalovém oddíle. Je klidný a vyrovnaný, ochotný, spolehlivý, zodpovědný. Byl vždy oporou své třídní učitelce. Udělejte krok dopředu, abyste se sem Víte, já bych ještě měl ano, ale nemám to zapsáno. Ano. Já tady mám ještě jednu cenu, jeden stříbrný klíček. A protože jsme to počítali, tak letos je to 12. ročník, kdy se uděluje cena starosty města stříbrný klíček. A při této příležitosti bych si dovolil jak si dát nebo udělit ještě jeden stříbrný klíček, a to tomu člověku, který stál od samého počátku, a to je paní magistra Anna Vysáková. Takže nebudu číst, jako Hanka je oblíbená. Hanka je oblíbená. Přezdívka a podobně. Tak, pověz nám něco.
Já jsem to zřejmě taky dostala na odchodnou, jo. Ale to nechci říct. Já jsem skutečně, když jsem byla členkou Rady města Sezimovo Ústí, tak jsem uvažovala o tom, jak ty naše žáky viditelně ty, a podmínka moje byla ne, že budou mít samé jedničky, ale že opravdu bude ještě dělat něco navíc. A ten klíček jsem si vymyslela, já jsem to brala jako symboliku, že ten klíč buď otevírá cestu do toho života, vzdělání pokračující, anebo odbrán i města Sezimova Ústí, protože je to klíček města Sezimova Ústí darovaný starostou. Takže taková byla moje vize, já jsem hrozně ráda, že to teda 12 let vydrželo a doufám, že to pokračuje. A tohleto je matrice, kterou nám dělá jedna z letnice v Vožici a nikdo jiný by snad nikde takovýhle klíček, jestli to pro Lidnice neměl mít. Protože to má uložený a každý rok ten paní Šemadlová jede a nechá udělat 10 klíčků. 11. Teď